Kdyby žili bratři Grimmové, myslím, že by se vůbec nemuseli stydět za knihu, která vyšla v našem nakladatelství Labyrint pod názvem Ticho Hrocha. Sestavil ji mladý český výtvarník, loňský finalista Chlopeckého ceny David Bém, poté, co mu jeho tehdy 19-letá sestra Terezie přivezla ze Středoafrické republiky stoch písemných prací z misijní školy a z místního sirotčince. Terezie odjela do Středoafrické republiky jako dobrovolnice neziskové organizace a působila tam jako učitelka zeměpisu a jako vychovatelka v sirotčinci. Jednoho dne dostala nápad, že by mohli děti napsat za domácí úkol pohádky, povídky, legendy, báje, které slýchají doma nebo od svých přátel nebo od dospělých. Protože všichni tam mluví místním jazykem Sango a ve školách se učí francouzštinu, tak děti to napsali takovou kostrbatou francouzštinou a vznikly z toho neuvěřitelně zajímavé příběhy. O jejíž interpretaci se mohou vést někdy spory, protože některá slovo, jako třeba tere, znamenají v poměrně gramaticky chudém jazyce Sango mnoho významů. Může to být povídka, může to být kámen, může to být pavouk nebo také pohádkový hrdina. Tato kniha Ticho Hrocha je velice nestandardně udělaná, pro děti bude lehce šokující, pro dospělé věřím, že jednoznačně osvěžujícím komiksem a jednoznačně obrazotvornost Černého kontinentu bourá naši evropskou představu o tom, co je to pohádka. To, co nazbírala Terezie Bémová v malé středoafrické vesnici Bozum, je směsicí nejrůznějších zdrojů inspirace. Od biblických témat, která přinesli křesťanští misionáři do středu Afriky, až po moderní výdobytky naší civilizace, kdy v bájích a legendách vystupují fotoaparáty, mobily nebo současní prezidentové. Myslím, že nejlepší bude si dát jednu ukázku, a to poslední z 25 příběhů této knihy Ticho Hrocha, která se jmenuje O Janu Křtiteli. Janu Křtiteli se narodilo hodně dětí, rozhodl se tedy mezi nimi vybrat jen některé a ostatní vyhodit. Vzal děti do náruče a nesl je vyhodit. Odnesl je daleko do divočiny, tam je složil a vrátil se zpátky do vesnice, aniž by jim tam nechal cokoliv k jídlu. Děti se octly sami uprostřed pouště. Narazili na starého učence a ten se jich zeptal, odkud přicházejí. Děti mu odpověděli, náš otec nás sem vyhodil, protože měl hodně dětí. Učenec jim řekl, dobrá tedy, pojďte, pomohu vám. Jednomu dítěti dal foťák a druhému dal magickou moc, aby mohlo probouzet zpátky k životu. Děti tedy vzali foťák a začali fotit svou zem. Jednou takhle při focení našli mrtvé prezidentovo dítě. Vydali se tedy za prezidentem. Ukázali mu jeho mrtvé dítě a pak ho probudili k životu. Prezident Kabila oznámil, já už nemůžu být prezidentem, ať se prezidentem stanou tyto děti. A tak se děti staly prezidentem a uspořádali velkou slavnost, kam přišlo mnoho lidí z různých zemí světa. Na slavnost se dostavil i Jan Křtitel a urychleně své děti vyhledal. A děti mu povídají, prosím tě, pojď se s námi najíst. A dali mu najíst. A jaké je ponaučení? I když se ti narodí hodně dětí, nevyhazuje. Věřím, že tato kniha potěší rodiče, kteří se nebojí ukázat svým dětem, že existuje také něco jiného než laskavé české pohádky.